Vítejte v Prušánkách. Dneska tady máme po víc jak 40 letech Fašánk. Podívejte na tu nádheru. První velký počin muzejního spolku v Prušánkách byla burza krojů, která se setkala s velkým úspěchem. Nově vzniklý muzejní spolek v Prušánkách se rozhodl v letošním roce také obnovit tradici fašáňku a lidé to přijali s velkým nadšením. Kdo všechno se podílel na uspořádání této nádherné akce, tak na to jsme se zeptali Žida a Smrtky. Muzejní spolek Prušánky ve spolupráci samozřejmě s obcí a s dalšími spolky, protože jsme oslovili všechny spolky, aby se zapojili. Účastní se chasa, ty jsme oslovili na to, aby tancovali počable a fašeňkové tance, pak nechoránek, hasiči, klub seniorů nám otvíral a kuželna, vlastně na kuželně jsme začínali a končili, tak to je takové hlavní, no, a obecní úřad se do toho zapojil. Vy máte dneska dámskou cymbalovou muziku, takže, nebo babskou cymbalovou muziku, takže kdo to hraje? No, je to vlastně takový nově vzniklý prušánský štrajch. A vypadá to, že možná započali svoji kariéru dneska a bude to nějaká trvalější spolupráce. Jaký je dneska program? Kolik je zastavení? Kudy má ten průvod jde? Zastavení máme 5, 6, no, ono se to nabalovalo, takže zastavení máme 6. A program je takový, že jsme se sešli na kuželně a končíme na kuželně a tam budeme také pochovávat basu. Co se na těch jednotlivých zastaveních děje? Vždycky přijdeme, zaspíváme tradiční fašánkové písně Fašánku, Fašánku a Zůsta chlapci zůsta a chasa zatančí vrtěnou. Potom je takové nějaké drobné pohoštění většinou na těch zastávkách a zatancuje se tradiční fašánkový tanec pod šable. Potom přidáme některý z fašánkových tanců, valčíky, polky, vyhazovaný a podobně a vlastně jdeme dál. Většinou se na obchůzkách a zastaveních tančí tanec pod šable a občas vidíme i další fašánkové tance jako vyhazovaný valčík, 4 kroky dopředu, 4 kroky dozadu nebo třeba i šlamarína pro víno. V Prušánkách tuto tradici obnovili i s těmito tanci. Těšili jsme se moc, ty přípravy, musím říct, aspoň teďka v té poslední fázi byly fakt mohutné, kdy jsme se snažili, aby jsme měli ty tradiční masky nějaké, takže jsme šili kostýmy, zdobili jsme káry, chtěli jsme mít ženicha s nevěstou na 5. kole a musím říct, že jako návštěva je teda nad moje osobní očekávání. A také je třeba vyzdvihnout připravenost a štědrost na jednotlivých zastaveních, kde bylo připraveno nádherné a výborné občerstvení. Sami jsme jej mohli ochutnat. Jaké jsou tradiční masky fašáňku, tak na to nám odpověděla jedna z hlavních postav, a to medvěd, pod nímž se skrývala předsedkyně muzejního spolku Adela Sněhotová. Vy jste tady u té akce měli vyhlášené, že taneček s medvědem něco znamená, takže co to znamená? Tak maska medvěda symbolizuje obecně sílu, zdraví a plodnost, takže v podstatě každá žena, každá hospodyně si vždycky chtěla, každá dívka zatancovat s tím medvědem, aby byla prostě silná, zdravá, plodná, krásná. Až tak to my zase tak úplně nepotřebujeme. Být plodní, to už nepotřebujeme. Ale já se zeptám, jaké jsou typické masky pro fašaň? Tak tady na podluží, kromě teda toho medvěda, tu ještě třeba býval ženich s nevěstou, kobyla, Turci, Žid, Smrtka a potom různí řemeslníci, třeba kominík a podobně. A to všechno vy tady dneska máte? Dneska tady všechno tohle máme. A dokonce i některé z dalších typických masek, jako například slaměný aras. V průvodu to byla opravdu nádherná přehlídka toho, jaký je člověk tvor nápaditý. Milí Židé, milá Smrtko, co byste si pro Fašánk přáli do budoucna? Tak hlavně bychom si přáli, aby to nebyla první a poslední akce, ale aby to byla první akce z mnoha, aby to pokračovalo, aby to nadšení opravdu zůstalo a pokračovalo dál. A aby ta tradice vlastně fašánková byla v Prušánkách zachována. Celý Fašáň končí již za šera, kdy všichni oplakávají a pochovávají Basu. Basa ušla spát a odteď je třeba veselý s Bohem dát. Odpočiň si, Baso milá, ať na jaře si opět čilá. Odpust, Baso, Jurovi Klímovi, že přesekl kabel a půlce Prušánek nešla elektrika.